Pešta! Pro boha! Pozor na to! Vytoč se! Ruku vytáhni! Tak, výborně! Výborně! A Páťo, znova doleva! Znova doleva! Obě ruce! Tak! A držení! Do ní zatáč! Tak, výborně, drž! Paťo, do ní tlač, do ní! Paťo, zadek do ní! Zadek do ní! Zadek do ní tlač! Paťo, zadek! Já se z něho zblázním. Paťo, klidu. Obě ruce, pěkně, škutni si a doleva. Doleva, jo? Dvakrát držení, se zblázní, lepší nepustí. On to pustí. Obě ruce, v klidu, tak. Dobře. A držení. Na druhou stranu. Paťo, nastupuj tam. A držení, drž. Zatkem do ní, Paťo. Jo, už ho tam má. Ještě vydrž to. Jo. Držení, výborně, Eli. Pojď, si aktivní. Zaber to. Jirka?